Myslíte si, že Jeremy Corbyn má šanci stát se příštím premiérem? Rozhodně. Myslím si, že má šanci. Myslím si, že bude to těsný mezi konzervativcema a Brexit party. Ale když uděláme koalici s SNP, skotskými národními demokraty, tak by to mohlo jít. Chceme mít celní unii, chceme mít volný pohyb osob. To je, proč volíme, chceme další volbu, to je, proč demonstrujeme, jako třeba dneska. Tady dneska není demokracie, není v parlamentu. My chceme znova další referendum, aby lidé zvolili znova. A co si, ještě otázka, co si myslíte o liberálních demokratech, protože oni jsou dneska v dobré pozici docela. Já jsem vždycky byl spíš socialista a laborista. A jaký tedy je pro vás mezi tím rozdíl? Mezi labornisty a liberálními demokraty. No, liberální demokrati předtím udělali koalici s konzervativcemi a lhali a určitě zase by něco takového udělali. My jsme s nimi chtěli udělat koalici ještě se skotskými sociálními demokraty a ještě s nimi, ale oni to tenkrát odmítli. No, já jim prostě už nevěřím, no, po tom, co už předtím udělali, zvlášť v Cameronově vládě koalici jeho. Oni lhali a tak, no prostě jim znova nevěřím. Myslím si, že víceméně stejně chtějí znova udělat nějakou koalici s konzervativcema a to je to, co podle mě znova stejně prostě by udělali.